co to je pičo za klip? Prosím si tenhle haircut, takže to bylo třeba... Myslel si, že to on už má nový bandy, lol, xečko. Ty pičo! Ty kokol, to je otevři! Počme jako ozvěnu. Furt se cítím stejně. Tohle nepomáhá, tohle největší mrtka. Tohle když jsem zkoušel, tak mám ještě větší nervy přitom. Ty toč, on má makro, ty točím 80 000 pixelů za sekundu, jak mě to mohlo ukrást? Jak mě to mohlo ukrást? Kámo. Hladina chápu, jak mě to vzal, ale. Martin 7 gift 0 sub. Takže takhle, Martina. Takže u Martina giftuješ a tady si nekoupíš ani pro sebe, ty žebrák. Není tady zrovna, píčus. Tady žebrá osoby a dřív byl milionář. Měl přijde strašně nudný se dívat na dobrý klipy z Fortniteu. Šitán. Čím na ten mrtvý. Zase mrtvá, ale držka. PSO! Klasika. Ale co to je, vole? Kamhle, že on v tu dobu hrál 3 hodiny arény a z toho jenom padal Stark. A vždycky 10krát chcípnul a pak jenom vyhrál. Celý inventář. A on... Dal mysl. Ty já. Yes. To co jsi zajebal, bylo to ty kokota. Aha, píšo zmrde. Kamo. Jaro. Ha! Kokot pojebanej píče, jenom zane kamo Craig a druhý mě dozad píče dement. Co tě Lucifer? Ty kokote! Proč jsi tak nízko? Lidi, nechápu, do, co mě dal. To byl Naps bez toho. Co mi dává hity a mi to neukazuje? Jo, Naps nebo Naps? Juki, ty jsi začin nejhorší hrát. Oh! Čau, Ondra teda. Kamo, jak jsem měl ještě jiný hlas a měl jsem tam boosted mic, tak to zní si jak strašná mrtka ležit. Lidi, čemu koho tohle zajímá, kamo, to udělá prostě už pomalu každý v dnešní době. To doslova udělám a já, že někoho boxnu prostě. Tohle je dobrý klip. Mě se zahodil spas! Ježíš! Jsem dneska najebanej. Drž víči matnec. Vedeš to? Mary 20. Mary mě začal sledovat, díky. Dobrý. Nebojme to, co bojí. Kam rád mě baví vůbec někoho ta hra, kurva? Oni všechno bere na plný. To je Krista z paneláku, Brit zasranej nějakej. JO! Kokot skurvenej, kámo. Get rolled. Hodík! OK, tak on byl asi. A to lůzne. Dobrý. Hul. No, prostě pohul dick, koko, to je slabý. Hul. Již tenhle klip. Kamaladži, nechápu, jak jsme to prohráli, to bylo strašně unlucky. No! Ty piče, takový lucky zmrt ten Martin, kamo. Zasranej Martin, dostal se na vrtka pomylem. To je pojebanec, pičo! Za mnou! Do. Kamo! Čuráku červený, pičo! Zmrde! Iron Man. Vyjebanec, pičo!
všem mrdá, tady všem mrdá, všem lidem tady mrdá. A tenhle klip, ajajaj. Budu hrát celá rany. Ajajaj. Já do publiky, já si mu nedám za věci do publiky, ať si to mrdám, sorry. Můžu prosím hrát solo areny a ne v 1v10? Mrdám to, nehraju, ale ne, v životě. Link. Boom, šildy v piči jednou ráno, prosím. Vyště? Okay. Oh, okej, okay, klipišet. Ta sezona byla tak dobrá, ale ježiš, tohle. A? Tady tam zrovna jsou dobrý klipy. Čoho, naběhni mě do zad, ty retardé, blej. Marta z píčo. Zmrdě, no. Kurva, nasraz mě píčo. Fajti, mám pekidlos, kámo, a když mám pekidlos, nemluv na mě píčo. Pekidlos? Jo. To je pekidlos. No vole, internet mi mrdá, vole. Ježiš. No, na to jsi byl na World Cupu 20. hraješ dobrý hovno. Ten blast tady bude. Ne, nepušuji. Tenhle klip si pamatuju. Ne, to je jiný klip. Kam Twitchek, když tam jak spamuje. Já je to ten stejný klip. Oho, ty pičo, ty pičo. Jo, zasraný. Co? Kamo, čím jak jsem tady změnil výraz, čím jak jsem dostal během 0,5 vteřin speedrun normálně jak na TikToku. Z andílka na ďábla během 0,5 sekund. Co? Jejda, jejda. Au. Tohle byl nejlepší snipe. Nejlepší snipe storočá. Myslím, že to jsou oni ty kokotáci, ne? To co jsem mu dal? Fu, dobrý, už jsem si musel vzdal stejný triko. Co, a ty jsem to dostal? Violeta, já mám jeden z nej... Aha, vyhlte si kakatina. Ale... K čemu mi to je, prosím, když ten tejpek... Okay. Tak čemu mi to je, mocine, když fokus na mě? Prosím tě, můžeš něco začít hrát, a místo to, abys mluvil? No, můžu to prostě až skára, máš to 5 frikinů, ty pičo. To je tak zabije Mitra, že jo? Jo, to je ten, on měl ten pickaxe. A to je champion pickaxe. Mitro, shiton! Kamo, můžeš mě říct, jak ten člověk hraje? Může? OK. Jdeme počítat. Takže to mě vysvětlí mě tuhle hru, jak funguje. Kamo, můžeš mě 10. říct, jak ten člověk hraje? Miss. 32. To další? Asi jo, ne. Jo, je to další, ne? 54. 66 88 70, takže to jsme na 160. Já jsem mu dal přes 200 damage. Já jsem mu dal přes 200 damage. Spíču má tady zi. Čekáš, budu jít žrádlo, ty kokota. Sifon, a z čeho dostal kill ten týpek jako, ale... Můžeš? Díky. On nikoho nezajebal však. Yep, díky. Ne jo, to bylo jak do sebe hitoval, tak se ti přidávali hápka, že jo. Ne, to nebyl Sifon. Nejlepší landing na světě. On mu vzal ten spas, no to...
pozdrav CS! Kompresi někdy streamoval Skylar bez webky. Dobrý. Ježiš, dáme mi to tak svědět, oči. No tak to dostane bolit jak zmrt. A nebo dá všem 200. Okej, a nebo tam si bude. 200? To je na... Kámo, to bylo nejhorší, to v tom trezoru neměl prostě ani Reinhem pick, kámo, když tam kempil. Tiho, tiho, ty. To bylo nejvíc na piču. Pojď říct, jak ta hra mohla být tak dobrá prostě. Jak to takhle mohli zase dojebat, to je v píči. 120. Legit čum, co z té hry udělá prostě jedna dobrá sezóna. 200. Legit jedna dobrá sezóna.